Ahoj děti, pokračujeme na straně jedna, prázdný kruh, třetím cvičením, které otevírám a vy čtete zadání. Přečtěte. Ještě jednou já pro kontrolu, počítej a spoj, piščáru. Podobné cvičení už jsme v matiskově matematice měli, tak se na ně ještě připravíme interaktivním cvičením. Vidím tady jedničku, a vy mi ukažte, kde v tom oválu je pouze jedna značka. Mhm, tady, stezka pro cyklisty. Máme to správně. Tak, jednička, kde je počet? na oválu pouze jedné značky. Ukažte mi to prstem. Tady ne, tam jsou dvě. Tady. Zákaz vjezdu cyklistu. Když tam je tahle ta značka, tak tam cyklisti nesmí. No. Kde je jedna značka? No, tady je taky cyklista. To je tam, kde si zase třeba motoristé. Řidiči aut musí dávají, dávat pozor, protože se tam někde cyklisté vyskytují. Tady je jedna značka, ta řidiče upozorňuje na přechod pro chodce. Kde je? Tady, přikázaný směr jízdy. Musíme jet doleva, když je tam tahle ta značka. Kde je jedna značka? Tady. Dej přednost v jízdě. Když řidič přijede k téhle té značce, musí se pořádně nakřižovat, se rozhlédnout, jestli po hlavní silnici něco nejede. Takže jsme to zvládli, vrátíme se do tohohle cvičení a nejdříve se podíváme, kolik je v každém oválu značek. Tak, jedna, tady. Aha, tři, jedna, jedna, dvě, dvě, jedna, jedna, Dvě, jedna, dvě. A teď si myslím, že jsem vám pomohl tak, že když si přerušíte video, tak to dokážete udělat sami, a za chvíli se sejdeme, pustíte si video znovu a porovnáme řešení. Tak jedničce jste připojili. Tady jednu značku, tady, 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 tady a. Tady. Máte to taky tak? Já si myslím, že ano.